Dobrý den, já vás opět vítám u mého dalšího videa, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem přečetla za minulý týden. A hned začnu knížkou, kterou jsem právě dočetla, a je to knížka Hadí oči. Já jsem tuto knížku dostala od nakladatelství Metafora, a když jsem viděla, že tato knížka vyšla, tak jsem opravdu zajásala, protože já jsem četla první díl této, řekněme, nové série, a to knihu Šifra. Četla jsem ji poměrně, řekla bych, už dávno a velice, velice moc se mě líbila. Takže jsem s velkým napětím očekávala další díl této nové série o agence FBI Nině. A musím říct, že když jsem zjistila, že vyšla, tak jsem byla opravdu nadšená a moc jsem se těšila, až si ji budu moct přečíst. No, já jsem tu knížku začala číst včera večer, no a dneska jsem ji dočítala. Dočítala jsem ji vlastně před pár minutami, řekněme. A hned jak jsem ji dočetla, tak jsem si řekla, že musím jít hned natočit video a podělit se o dojmy z této knížky. Já vím, že Šifra se mně líbila velice, velice moc a proto jsem měla od pokračování poměrně velká očekávání. Opravdu velká. A musím říct, že ta knížka mě teda vůbec nesklamala. Vůbec. Ta knížka mě přišla, že ještě předčila má očekávání. A že je stejně dobrá jako Šifra, ne-li lepší. Jo? Protože já jsem u tady této knížky při první stránce se začetla a knížku jsem nebyla prostě schopná odložit a velice, velice krutě jsem se od ní aspoň na pár hodin spánku odloučila a ráno jsem si fakt přistala a knížku jsem dočetla, protože já jsem prostě nutně potřebovala vědět, jak to všechno dopadne. Zase tu máme samozřejmě hlavní hrdinku Ninu, její pozadí, jejího života jsme se dozvěděli už v tom předchozím díle, ale já můžu úplně klidně říct, že tady tato knížka se dá číst naprosto samostatně. Nemusíte předtím číst knížku Šifra, není to úplně nezbytně nutné, protože já se přiznám, že vím o velice matně ten příběh, který se odehrával v tom předchozím díle. Přesto tady jsem si hned chytila to nejdůležitější, nám autorka zopakuje nebo nás do toho uvede v pár větách, ani ne kapitolách, ale opravdu v několika větách. Jste v obraze, kde se nacházíte a co se děje. A jedná se tu fakt především hlavně o ten příběh vyšetřování, opět o sériového vraha, který bude Nina se svojí partou agentů FBI odhalovat. Nina je vyšetřovatelka FBI, ale spolupracuje samozřejmě s počítačovou expertkou, s profilovačí a podobně. A opravdu učí se nějak tomu kolektivu spolupracovat, učí se tomu důvěřovat těm lidem a není to úplně jednoduché. Jak jsem řekla, budeme opět vyšetřovat sériového vraha, který bude tentokrát opravdu záludný, velice chytrý. Bude to opravdu fakt velký psychopat a celé to vyšetřování probíhá naprosto logicky, postupně. Nic tu není ponecháno náhodě, všechno autorka dopodrobna vysvětluje, všechno vylíčí, jak na to přišly prostě žádné náhody, nic takového. Tady nebudou, nemusíte se bát, ta knížka je opravdu precizně popsaná, precizně vychytaná. A
Já prostě zvažuju, jestli mám vůbec říkat ten případ, který se bude vyšetřovat, co vlastně ten sériový vrah provádí, protože já jsem se do té knižky pustila bez toho, že bych si o ní něco zjišťovala a byla jsem velice, velice příjemně překvapená, že jsem prostě nic nevěděla, takže každá ta stránka mě překvapovala a tady to napětí opravdu graduje postupně a dočkáte se tu spousty překvapení, co nám připraví, jak už odhalování toho sériového vraha, tak odhalování i minulosti samotné Niny. Máme tu kapitoly, i kdy se dočteme o uvažování, jak zrovna přemýšlí a co zrovna dělá náš pachatel. A samozřejmě většina těch kapitol je vyšetřování. Ale opravdu to vyšetřování je zajímavé. Já jsem tady nenašla jediné hluché místo, já jsem opravdu tu knížku hltala. A závěr opět velice logický, velice rozumný a není to žádný závěr jak z nějakého hollywoodského filmu, jak některé detektivky to mají, že prostě na závěr pomalu nesmrtelní hrdinové jsou několikrát postřelení a přesto prostě pořád žijí a vyhrávají a zvítězí nakonec nad vším zlým. Tak tady to tak úplně není, tady je to opravdu postavené opravdu reálně, logicky a krásně lidsky je to všechno vyřešené a je vidět, že autorka asi s FBI spolupracovala, že hodně toho ví. A já jsem si teda o autorce nic nezjišťovala, ale někde mě něco blesklo hlavou. Na převálce si můžete přečíst, že se autorka pustila do psaní krimi románu po 20leté kariéře v bezpečnostních složkách. Dosáhla hodnosti kapitána a řídila útvar zvláštního vyšetřování a forenzních věd. Takže je vidět, že autorka jakoby ví, jak to chodí, takže nám předkládá naprosto věrohodnou novou sérii. A nic tu nějak zvlášť nepřikrášluje, nic tu nenadsazuje. Přesto ta knížka je naprosto strhující a jako já bych řekla, že lepší sérii, krimi sérii v současné době já úplně nedokážu ani jmenovat, jo, protože mě nadchla mě, jak je napsaná, jakým způsobem je ta série napsaná a jak opravdu vlastně úplně náhodně se odhalí ten sériový vrah, který vraždí už dlouhá léta a který má opravdu i velice věrohodný motiv. Takže za mě úžasná knížka a jak jsem řekla, fakt bych nerada prozrazovala, i když bych vás možná tím nalákala, ale myslím si, že když vám prozradím tu zápletku toho, co pachatel vlastně páchá, takže vám zbytečně vyzradím moc toho děje a že vás prostě připravím o takovéto počáteční překvapení. Takže snad se na mě nebudete zlobit, že tentokrát nevyzradím, co je tady hlavní zápletka toho sériového činu, který se tu děje, protože já jsem opravdu lapala po dechu s každou stránkou od úplného začátku. Jak říkám, není potřeba číst šifru, i když samozřejmě šifra byla taky skvělá, takže můžu doporučit oba díly úplně s čistým svědomím, protože je to napsané velice čtivě, poutavě, je to krimi, není to severská krimi, takže nemusíte se bát, že i když Nina si prošla nějakým těžkým dětstvím, tak nemusíte se bát, že by byla nějak poznamenaná alkoholem, návykovými látkami, nějak psychicky poznamenaná, vůbec ne, naopak, velice střízlivě uvažuje, je poměrně mladá. A musím říct, že jak první díl Šifra, tak další díl Hadí oči se i samotné Niny blízce dotýkají.
I když ti pachatelé spolu vůbec nic společného nemají, jedná se o úplně jiný čin, ale to, co tady jako nastane, ten ústřední zvrat, ten vám vyrazí dech, vůbec to není možné očekávat a přitom je to naprosto perfektně logicky vystižené. Takže já moc děkuji nakladatelství Metafora za tuto naprosto úžasnou knihu a za vlastně naprosto úžasnou novou sérii, kterou začali vydávat. Moc doufám, jakože brzo vyjde další díl a opravdu jsem se už dlouho tak dobře nepobavila u knížky. Opravdu mě tak nepohltila dlouho knížka nebo krimi série, která je tady tohle jako tato. Jo, opravdu je to úplně jiné, najít něco originálního v dnešní době je těžké a hlavně třeba pro mě, jo, já toho mám naštěného hodně, takže spousta věcí je pro mě už, já nevím, předvídatelná, tak tady to opravdu předvídatelné není. Moc doporučuji, naprosto skvělá, bravurně napsaná detektivka. Já prostě nedokážu vyjádřit své nadšení, jaké jsem měla, když jsem tu knižku četla po dočtení. Takže, jak už jsem řekla, můžu celou sérii nebo obě knížky zatím ze série velice doporučit. Mně se Šifra líbila moc, proto jsem se na ty Hadí oči tolik těšila a musím říct, že teď momentálně mně připadá, že Hadí oči byly ještě o něco maličko lepší než knížka Šifra, ale je to možná tím, že jsem toho teď momentálně plná a prostě nadšená, jak to autorka prostě dokonale zvládla, jak to bravurně celé uchopila a jak všechno vyřešila. Takže za mě opravdu nová série, která stojí za čtení, která stojí za to rozečíst další novou krimi sérii. Opravdu ano. No a když jsem vám teďka ukázala knížku krimi, která byla jakože vymyšlená, ale napsala ji autorka, která něco zažila, takže věděla, o co se má opírat, jak jsem řekla, tak vám ukážu teď knihu, která je opravdu o skutečných vrazích a o skutečných zločinech, a to knihu Nepromlčeno. Musím říct, že když tu knížku teďka beru do ruky, tak se klepu, tak se tak nějak vnitřně klepu. A když jsem tu knížku dočetla, tak jsem zjistila neuvěřitelné věci, o kterých jsem já neměla ani tušení, ač mám dceru advokátku. Tak mě nikdy nenapadlo probírat s ní něco, jako jsou promlčecí doby a vraždy a tak. A určitě samozřejmě ona o tom bude vědět, to, co v knížce je, ale opravdu mě to nikdy nenapadlo a já jsem asi docela naivní člověk, takže mě vůbec nenapadlo, že v naší republice se vražda jako zločin promlčuje. A ještě bych možná pochopila nějaké promlčecí doby, kdyby to byla vražda jako třeba, dejme tomu, afektu anebo v sebeobraně, ale tady ta knížka nám ukazuje, že v České republice jsou opravdu poměrně krátké promlčecí doby i pro úkladnou vraždu, pro vraždu, která je třeba na objednávku. A jsou i velice krátké promlčecí doby u znásilnění a podobně. Ty jsou teda ještě kratší. Takže vlastně, když policie viníka chytí až po této době, která opravdu je kolem ta nejdelší je snad 20 let, tak už vlastně je nepostižitelný, takže se vlastně může klidně přiznat, že jo.
při dočtení té knížky jsem byla otřesená, protože ona je teda rozdělená do několika takových oddílů a jeden z nich se zabývá vysloveně případy, které se staly u nás v České republice od těch 90. let do dneška. Jsou to skutečné případy a po dočtení jsem fakt dostala strach, jo? Protože já se nebojím, já opravdu jsem taky nebojácí člověk a nebojím se chodit v noci sama po tmě. Já jako jsem si myslela až do pusu, že jako celkově, když prostě člověk nějak neprovokuje, takže se mu nemůže nic stát, nebo když se nezaplete, já nevím, s drogami nebo s něčím takovým, nějakým zločinem. Ovšem tady jsou případy, kdy naprosto nevinné oběti, děti třeba, ženy šly z práce a byly zabity a spousta těch případů je tady samozřejmě nevyřešená. A i kdyby se teďka vyřešily, tak už jsou promlčené. Takže mě ta knížka hodně šokovala, a myslím si, že teďka budu opravdu ostražitější a nebudu s lehkým srdcem chodit sama v noci po venku, jak jsem chodila doposud, protože pro mě je to nepochopitelné. Ta knížka má další část, kde se zabývá vraždami i v jiných zemích. Porovnává tady třeba promlčecí doby, které jsou v jiných zemích, a probírá tu samozřejmě nejrůznější vraždy, které se staly v jiných zemích. Jsou to většinou asi některé ty vraždy známé mediálně, některé ne, já to nedokážu říct zodpovědně, protože já se opravdu nezajímám, já se moc na televizi nedívám, takže nevím, vím samozřejmě o těch devadesátkách, o tom, co se dělo. Věděla jsem to tak okrajově, když se to tenkrát dělo, a teď jsem se dívala na seriál devadesátky, takže tady je zmíněn i tento případ, ale je tu spoustu dalších případů. A je to taková, řekla bych, i novinářská práce, protože i kriminalistická, protože prostě autoři této knížky nám to ukazují výpisy třeba z vyšetřování. Máme tu spoustu fotodokumentace z vyšetřování. Přibližují nám vlastně těmi fotkami místa činu a tady je to teda i často zahraničí. Hodně je tu těch fotek a taky to z nich teda dýchá velice moc, to dýchá to zlo. Mně se o tom velice špatně mluví a ta knížka je napsaná právě proto, aby se u nás ty promlčecí doby prodloužily. Bohužel zatím toho nebylo dosaženo a naši politici mají dojem, že prostě je to dostatečné, že se pachatel polepšil, nebo že už po takové dlouhé době je to zbytečné, ale nikdo si neuvědomuje, že prostě ta věda jde pořád dopředu, a to bylo vlastně i vidět v knížce Hadí oči, jak jde ta věda dopředu, protože zde máme taky spoustu let starý případ, který se propojuje s novými případy, ale tenkrát se to prostě nedalo zjistit, jo? A kdyby to bylo prostě promlčené a zjistilo se, tak by se pachatel potrestat nemohl. Prostě věda jde hodně dopředu, to, co se před 30 lety vůbec nedalo zjistit, tak teď se dá, a 30 let není zas tak dlouhá doba, když si uvědomíte, že třeba si dáváme hypotéky na 30 let. Takže by podle mě i taková vražda neměla se promlčet za dobu kratší, než je 30 let, protože
autoři nám tu i vysvětlují, jaký to má dopad na ty pozůstalé, že třeba není ten vrah dopaden, usvědčen, potrestán. A když je to promlčené, tak samozřejmě se tím nikdo už nebude zabývat. Proč? Že jo? A když se na to náhodou dojde, tak stejně nebude potrestaný. Takže na závěr je tu rozhovor i s psychiatrem nebo psychologem, který vysvětluje, jaký to má na lidi dopad. Tady právě tohle potrestání a zjištění toho vraha. Jo? Máme tady i třeba oběti trestných činů nebo pozůstalé po třeba zmizelých dětech nebo oběti znásilnění a popisují nám tu, jak se s nimi zacházelo a tak podobně. Takže ta knížka se mnou opravdu hodně otřásla. Koho zajímá něco opravdu z opravdových zločinů, které se děly a dějí u nás, ale i ve světě, o tom, jak to chodí s našimi právními normami, jak se vyšetřuje a podobně. Kdo se zajímá o skutečné zločiny a o to, co se prostě děje a dělo, tak tu knižku opravdu moc doporučuji. Myslím si, že by to jako si mělo přečíst hodně lidí a že ti naši zvolení politici by se měli zamyslet, jak to je v Česku s tresty. V každém případě je ta knížka velice dobře udělaná graficky, je přehledná a jenom fakt držím v ruce a já se třepu, protože na mě velice, velice dolehla. Dostala jsem ji od nakladatelství Kosmopolis a jsem moc ráda, že taková knížka u nás vyšla a vlastně dokáže široké veřejnosti ukázat, jak to vlastně chodí. I když my máme v povědomí, někteří víme, že to není tak, jak by to mělo být, tak dokud se s tím nesetkáte na vlastní kůži, tak asi vám to nepřipadne tak zlé, ale po přečtení této knížky zjistíte, že je to možná i horší, než si to myslíme. Aspoň já jsem to teda zjistila. Takže rozhodně doporučuji si přečíst tuto knížku, doporučuji. Ale nedoporučuji to úplně slabým povahám. Ten, kdo se bojí už teď chodit pod mě ven, kdo je obezřetný a bojí se, tak po této knížce se bude bát ještě víc. O sebe, o své děti, o své příbuzné, o každého. Naprosto nevinného člověka. Jako pak, co se děje, je hrozné a nikdo nevíme, co se nám stane nebo co se stane našim blízkým. Ta knížka se mnou otřásla hodně, takže záleží na vás, jak si na ní troufnete. Tak já se musím trošku sebrat po té předchozí knížce a najdu na jiné téma, které je opět sice stejně otřesné, ale je z jiného soudku. A je to knížka Dům na Riviéře. Opět jsem ji dostala od nakladatelství Metafora a vzala jsem si ji na přečtení proto, protože od autorky jsem četla dvě předchozí knížky, které jsou samozřejmě každá samostatná, nejedná se o sérii, ale ty dvě předchozí knížky se mně moc líbily. A jsou to knížky Pařížská švadlena a knížka Skříň plná Diora. Jak víte, tak já jsem z obou těch předchozích knížek byla velice nadšená, proto jsem se hodně těšila na knížku Dům na Riviéře, protože já už autorku znám, vím, jak píše a mně se prostě ten styl jejího psaní líbí. Nejsou tu žádné až takové úplné pohádky, není nic natřeno na růžovo,
A jak už v předchozích knížkách, tak i tady máme hlavní hrdinku, silnou ženu a nejednu silnou ženu. A máme tu opět dvě časové roviny, a to rovinu z druhé světové války a ze současnosti. Tentokrát se v té druhé světové válce ocitneme v Paříži na začátku druhé světové války a hlavní hrdinka zde bojuje proti samozřejmě fašismu a proti tomu, co pohlaváři gestapa provádí, a to tentokrát bojuje za záchranu obrazů a nejrůznějších děl, které oni, řekla bych, kradou, že jo, ze soukromých sbírek, kradou je z Louvru, a naše hlavní hrdinka se zapojí tak jakoby nenápadně, že bude pomáhat a bude zapisovat do katalogu tady někému tomu hlavnímu gestapákovi, který to řeší, a dělá zase takovou hloupoučkou, ale přitom opravdu zjišťuje, kam se ty díla vlastně odvážejí a co se s nimi děje dál. Takže ta linka z minulosti se odehrává hlavně tentokrát té Paříži a opravdu tady se zaměřujeme na umělecká díla, které by se mohly ztratit. Samozřejmě je tu i Mona Lisa a tady tyto hlavní díla. Současná linka, máme tady hrdinku, která přišla o své dítě a manžela při tragické autonehodě a nemůže se s tím nějak srovnat a nějakým zvláštním způsobem zdědí dům na riviéře. A ona je zde poslána svojí rodinou, svými rodiči, aby se tu odpočinula, aby to nějak vydýchala, aby prostě žila dál. Není to pro ní vůbec jednoduché, a když začne se probírat tím, co v domě zůstalo knihami, tak zde najde právě katalog uměleckých děl, které byly ukradené v době druhé světové války fašisty, a je velice překvapená, že tu najde jeden obraz, který jí visí od dětství na zdi. Takže ona začne pátrat po té minulosti a samozřejmě obě linky se nám tu zase protnou. Určitě máme tu i nějakou, řekněme, drobně červenou knihovnu, je tu nějaká zápletka, nějaká láska, ale není to nic velice přitaženého za vlasy, je to přirozené, opět citlivě napsané a velice zvláštním způsobem a opravdu překvapivě ta knížka skončí. Řekla bych, že překvapivě se sloučí ty dvě linky tam z minulosti a ze současnosti, to jsem úplně takto nečekala. Autorka píše, řekla bych, mohli bychom říct podle stejné jakoby osnovy, ale vždycky tu zapracuje jako jinou tu silnou ženskou hrdinku. Jedná se, i když o druhou světovou válku, tak o jiné téma, ale je to podobná osnova. Kdo chce vsadit na jistotu a líbila se mu skříň plná Diora nebo pařížská svadlena, tak určitě se bude líbit i Dům na riviéře. Je stejně dobrý, stejně dobře je to napsané. Já musím říct, že obě ty linky mě bavily hodně moc. Ani jedna z nich není slabší, někdy bývá ta ze současnosti slabší, tak to tady rozhodně nebyla. Ta ze současnosti mě bavila úplně stejně jako ta linka z minulosti. Kdo má rád ještě umělecká díla, tak pro toho bude ta knížka ještě zajímavější, protože třeba pro mě byla malinko zajímavější, nebo prostě pro mě pořád vede knížka Skříň plná Diora. Jo? Ta se mě vepsala pod kůži, ta se mě líbila nejvíc, ale přesto úplně stejně dobrá je i tady tato, i když, jak já říkám, pro mě je nejlepší Skříň plná Diora, jo? Ale zase třeba pro někoho jiného bude lepší tady tato.
Líbilo se mně i, co měla ta současná hrdinka z práci, co prováděla, já nebudu prozrazovat. V každém případě musím říct, že všechny ty tři knížky spojuje určitým způsobem móda, i když to není jakoby hlavní linka, ale v každé té knížce se objevuje nějakým způsobem ta móda a asi autorka se o tu módu hodně zajímá, protože nebylo to jen tak jako tahané, vymyšlené z placu, ale opravdu ta móda je tu popsaná hodně dobře a byla tak popsaná i jako v těch předchozích knížkách. Takže myslím si, že autorku ta móda zajímá. Přesto není to ani v jedné z těch knížek jakoby hlavní linka, je to jenom taková drobná vedlejší linka, která dokresluje hlavní hrdinku. Za mě opět 5 hvězdiček, nemám k tomu co dodat. Všechny tři knížky jsou na 5 hvězdiček a myslím si, že vám se budou ty knížky líbit. Pokud se vám líbila jedna, tak všechny. A která vám bude bližší svým tématem, která vás víc osloví, tak ta u vás asi bude na tom prvním místě. Mě oslovila nejvíc fakt Skříň plná Dihora. Takže jako neříkám, že jsem byla zklamaná, to určitě ne, ale knížku pro mě Skříň plnou Diora prostě Dům na rivěře nepředčil. Jako další knížku mám knížku Léto plné neskutečných věcí. Já mám tuto knížku doma neskutečně dlouho, opravdu velice dlouho. Koupila jsem ji někde ve slevě, ale opravdu dávno a já jsem ji pořád a pořád odkládala. I když jsem od autorky četla aspoň 3 knížky předtím, nebo 4, její předchozí, tak já jsem se tady k této knížce nemohla odhodlat a teď, když jsem ji přečetla, tak jsem si říkala, jak jsem jako udělala velkou chybu, proč jsem to vlastně dělala, ale mně se do ní jakože nechtělo. Někdy to tak je, že prostě nevím, jestli mě odrazovala ta obálka, nevím, čím to bylo, ale nechtělo se mě do ní. Teď jsem si řekla, že si ji přečtu, pustila jsem se do ní a jaké bylo moje překvapení, když jsem zjistila, že mě ta knížka pohltila úplně od první stránky a že mě opravdu bavila, tak jak ty knihy od autorky předchozí, neli víc. Já myslím, že jsem měla dojem, že už jsem z těch jejich knížek vyrostla, proto se mě nechtělo do této knížky. Ale ona není ani trošku podobná těm jejím předchozím knížkám. Je úplně jinak napsaná a máme tady takové jakoby návraty do minulosti, ale opravdu takovým způsobem, že vlastně hlavní hrdinka Luna se dokáže nějakým způsobem vrátit do minulosti a tu minulost třeba i změnit a tím vlastně ovlivnit budoucnost. Je to napsané velice, velice čtivě, velice dobře. Hlavní hrdinka Luna má ještě sestru, mají maminku, která celý život trpěla určitými depresemi a když zemřela, tak zjistili, že nezemřela přirozenou smrtí, ale že spáchala sebevraždu, protože byla opravdu už k tomu dohnána tím svým životem a tím, co se jí stalo. A to, co se stalo před narozením Luny. A ona, než spáchala sebevraždu, tak nechala svým dcerám určitý vzkaz a taky po sobě zanechala dům. Oni se do toho domu rozjedou a začnou pátrat po matčině minulosti, po tom, co vlastně doteď netušili. A právě tady v tomto domě se začne Luně stávat, že ona prostě se určitým způsobem dokáže dostat do té minulosti. A snaží se tu maminku jakoby zachránit, změnit tu minulost, aby prostě maminka měla šťastnější život. A vždycky, když se vrátí zpátky, tak vždycky se malinko něco změní. My do poslední chvilky nevíme přesně, co se mamince stalo, nebo to tak asi jako víme, co se jí stalo, ale autorka nám neprozradí úplně, kdo to udělal,
a případně jak by se tomu dalo zabránit, i když Luna se o to opravdu velice, velice snaží, ale sama jako musí najít to, kdy se to stalo, jako, jak tomu se dá zabránit. Já mám pocit, že teď už to, co jsem řekla, je docela dosti spoilerů k této knížce, jo? Protože když mě budete moc vnímat, tak já vlastně mezi řádky prozrazuji něco, co je na konci této knížky jako docela velké překvapení. V každém případě ta knížka je ohromně čtivá, takže já ji jedině můžu doporučit, ale nevím, jestli se dá ještě teda sehnat, protože já už jsem ji měla doma hodně dlouho. Ale kdo ji máte a vyhýbáte se jí, tak doporučuji přečíst, protože čte se velice dobře, je zábavná, je tak lehkým způsobem napsaná a přitom řeší určité závažné téma a určitě se dočkáte i toho překvapení. Takže můžu jenom a jenom doporučit. A jako poslední knížku, tu mám opět naprosto skvělou knížku, takže já jsem měla tento týden štěstí na samé pětihvězdičkové knížky. Je to knížka Mezi dvěma světy. Je tenionká a je naprosto, naprosto skvělá. Je zase trošičku o něčem jiném a myslím si, že když ji začnete číst, tak brzy pochopíte, co tu je to hlavní, přesto velice dlouho bude trvat, než se všechno vysvětlí a než dojdete k té pointě té knížky. Máme tu opravdu dva světy, tady to, ten název Mezi dvěma světy úplně odpovídá tomu, co se v knížce děje. Hlavní hrdinka Ava je novinářka a jednoho dne jde napsat reportáž o mostě. Je to most, který je opředen určitou legendou, že z něho spousta psů skočila dolů do řeky a utopili se. Ona o tom začne psát článek, začne se poptávat různých sousedů, dostane se na určitou usedlost a tady ti sousedé zpočátku ji vítají, jsou na ní milí, ale začnou se jí tu dít i velice nepříjemné věci, začne nejrůznější vyhrožování a ona má pocit, že v té usedlosti, která je blízko tohoto mostu, se něco tajemného a strašlivého odehrálo. A v té knize se prolíná tady tento příběh novinářky Avy a příběh malého děvčátka, které popisuje svůj život se svojí maminkou. No a ještě tu máme i jakoby deník té maminky. Takže se nám tu objevují vlastně tři pohledy. Současný pohled Avy, matky toho děvčátka, která žila někdy v období druhé světové války, a právě toho děvčátka. A děvčátko určitým způsobem velice, velice trpí, je hodně nemocné, maminka se o něho stará a to děvčátko určitým způsobem volá o pomoc. Já si myslím, že když to začnete číst, tak brzy dojdete na to, o co se jedná a jak už autorka píše na konci, tak každého později při čtení té knížky napadne, že zde je zpracována beletristicky jedna opravdu skutečná událost. Určitě jste o té události slyšeli všichni a pokud ne o této, tak jste určitě někdy se setkali už s tímto tématem. Protože toto téma, které tady se odhaluje, se už odhaluje i v jiných knížkách. Já už jsem četla o tomto tématu v jiných knížkách. Určitě se nejedná o jednu jedinou skutečnou událost, o které my všichni víme, ale určitě to není až tak. Je to teda výjimečné snad, já doufám, ale nebude to až tak výjimečné, když se o tom hodně mluví. Ale jedna z těch událostí je prostě více známá. Takže o to je to zajímavější, že vlastně něco podobného se doopravdy stalo. A
Ta knížka je tak tenonká, že ji jako zhltnete na posezení. V každém případě je tak napínavá, že vám opravdu se nedá odložit. Já prostě nemám co vytknout. Výborně napsaná a myslím si, že tím, že prostě není úplně vymyšlená, i když beletristicky ten příběh je vymyšlený, ale ta podstata se zakládá na pravdě, tak o to víc vám ji otřese ta knížka. Možná, že zase, kdo ví, tak teď už ví, o čem mluvím. Kdo neví, ten bude překvapený. Myslím, že ať ti nebo ti, tak vás to bude bavit všechny, pokud i tušíte. Za mě super, super knížka. Takže to bylo všechno, co jsem minulý týden přečetla. A teďka bych vám ještě ukázala, co jsem dostala. Včera mi přišel balíček od nakladatelského domu Grada, od nakladatelství Metafora s knížkou Iluze. A já se na tuto knížku velice moc těším, už jsem ji viděla, takže jsem si říkala, že by pak mohla být zajímavá. Je teda hodně tlustá, 568 stránek, ale určitě se do ní hned pustím. Protože jsem právě dočetla, takže můžu, má to poměrně malé písmenka, ale uvidíme, je to vlastně autorská dvojice, co knížku napsala. Jsem na to zvědavá, jak se to povedlo. Mám pocit, že by to mohla být i první ze série, protože tady čtu Mentalista 1 a je tu podtitul Nepovedený trik nebo Úkladná vražda. Takže jsou opravdu zvědavá, co to bude za thriller nebo detektivka, uvidíme. Jsem na to hodně zvědavá, jak se to autorům povedlo. Ta obálka je opravdu strhující a dechberoucí, ale je opravdu těžká ta knížka a asi mě dá zabrat ji přečíst. Ale hned se do ní pustím, protože právě se jen dočetla všechno. A jako druhou knížku, tady mám knížku Konečná zastávka. Já jsem na tuto knížku přispívala v akci Hit Hit, tak aby se ta knížka mohla vůbec vydat, tak se muselo vybrat nějaká částka, nějaký obnos peněz. Takže jsem to zkusila a podpořila jsem tuto knížku, takže jsem zvědavá, jak se autorovi povedlo. A co to vlastně bude, protože tady není nikde nic, tak se nechám překvapit, no. Je to český autor, tak uvidíme, jo, jakože je to český autor, ale teda jmenuje se Trumpilot Vlad, jo, tak doufám, že ta knížka bude jako dobrá, protože jméno autora mě úplně jakože neuchvacuje. No, nechám se překvapit. Vypadá zajímavě, podpořila jsem nového českého autora, tak snad mě bude taky bavit, uvidíme. Taky se do ní hodlám pustit co nejdřív. Takže to byly dvě nové knížky, které mi tento týden přibyly. No a to je všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat, co jsem vám chtěla říct. Budu ráda, když mě napíšete, jak se vám video líbilo, jestli jsem vás na nějakou knížku nalákala, jestli jste některou z těch knížek, co jsem vám ukazovala, už četli. Zajímá mě to, pište, já si čtu ráda vaše komentáře, snažím se každému odpovědět, takže pište. Já tady toto video teda ještě natáčím před světem knihy, který zřejmě probíhá právě nyní, když se zveřejňuje. Takže kdo jste na světě knihy, užívejte si, případně mě oslovte. Těším se na setkání s vámi, ať už na světě knihy osobně, nebo u dalšího videa příští týden. Mějte se krásně a naschledanou.